Lifeline AED od firmy Defibtech je automatický externí defibrátor určený pro použití v reálném světě. Náhlá zástava srdce může postihnout kohokoliv, kdekoliv a kdykoliv. Ročně na ní zemře jen v České republice až 15 000 osob. AED od Defibtech dělá díky jednoduchému použití ze záchrany života dostupnou realitu. Po zapnutí se přístroj spustí během 4 sekund a okamžitě začne jasnými hlasovými pokyny navádět zachránce. Zavolejte pomoc. Odstraňte z pacientovy hrudi oděv. Vyhledejte balíček se samolepícími elektrodami v zadní části přístroje. Roztrhněte balení samolepících elektrod. Odstraňte ze samolepících elektrod modrou folii. Nalepte elektrody na pacientovu nahou hruď, jak je znázorněno. Odstraňte ze samolepících elektrod modrou folii. Nalepte elektrody na pacientovu nahou hruď, jak je znázorněno. Stačí přilepit elektrody na osobu a řídit se instrukcemi. Přístroj sám vyhodnotí situaci a v případě potřeby vyzve k výboji. Pokud výboj není nutný, nedojde k jeho aktivaci. AED je tak zcela bezpečný a nelze s ním ublížit. Probíhá analýza srdečního rytmu. Nedotýkejte se pacienta. Je doporučen výboj nabíjení. Nedotýkejte se pacienta. Stiskněte blikající tlačítko. Byl podán výboj číslo 1. Můžete se bezpečně dotknout pacienta. Nyní zahajte masáž srdce. Defibrátor funguje v češtině i angličtině. Jeho baterie vydrží až 7 let a nevyžaduje žádnou složitou údržbu. Navíc ho chrání 8letá záruka.